to nejde. Mě napadlo taky. Oni nelepí, nebo? No tady chovají se jinak. Ale ona ta pohanková mouka tu trochu slepí. Jo, ale ten takový tak nedlík to nikdy mít nebudete. Tak jiný, no. Tak uvařím jáhly, udělám z toho kaši a z toho udělám knedlík. Ne, vysvětlím, dejte Dobrá. si chvíli čas. Dobrá. 2 Já budu dávat pozor na tyhle. týden a uvidíte, uděláme si. Já jsem dělala tuhle polentu, že jsem dělala polentu a vykrajela jsem si knedlíky, že jo. To jste dělala správně. Já ukážu vám bezlepku, nebo vám aspoň teoreticky vysvětlím a ukážem si na plackách hodně podobný těsto. A když bych to stihl, tak vám udělám i knedlík, jo? Takže vidíte to, za celou dobu jsem to nepodlejval. Akorát to takhle skaramelizované. A ani nemícháte. Ne, to je kouzlo, co? No, to je fakt dobrý. Pořád. Rovná pánev. Jo, vidíte, už jsem a to už je ono. Jo, že se tam dělá takovej ten. No to chci, to chci. No a tohle je hnědý ne spálení, ale karamelizací. A to skaramelizuje jenom dole nebo všude? Všude. Dole víc, a nahoře víc, ale ne všude. Jo, cibulka. Dobrý to bude. Takže, můžu poprosit, tady za rohem je konvice rychlovarná voda. Tak už to už bude stačit. No to už akorát. Díky. Takže na ovesný knedlík si nasypu ovesný vločky. Potřebujeme tyhle jemný s klíčkama, když je nebudete mít a budete mít normálně, tak musíte aspoň pomlít trošku. Protože z normálních ovesných vloček to taky nejde. A nebo jde, ale hodně blbě. Tak. Čemu říkáte klíčky? No tam jsou klíčky už z toho ovsa. Jo, takhle. No, oni jsou nebo jemný ovesný vločky. To je taková natrce, no. Tak, vroucí vodou je spaříme. To je jediná fáze, v které to můžete zkazit. A dá se to ještě opravit, ale jinak už to nejde potom. Takže spaříte je. To znamená, že je přelejete takhle po povrchu. Tak. Jo. Díky moc, a máš tu citkovou matem, jo? Cekouma, tady někde prostě. No, tadyhle. No tak já to najdu. Vylezu a půjdu doleva. Naproti Jelínkovu, jo? No, dobře. Děkuju moc. Máš tam i benzín. No tak děkuju. A tak, musím počítat s tím. Když budete dělat jich míň, tak je opravdu spaříte jenom povrchu. Já samozřejmě mám tu mísu hlubší, takže ještě tam dole suchý vločky trošku budou, že přeliju jako ze zhora, vidíte, že tam mám i trošku víc. Ale uvidíte, že to bude buď tak akorát, nebo budu ještě muset dolejvat. Vždycky lepší je mít nejdřív suší a pak si docmrdnout, než je přelejt. Přidáme rýžový burizon, aby se provzdušnily, znamená, aby nebyly tak těžký. Pohankovou mouku. Aby se nám to spojilo. To znamená místo vajíčka, nebo místo nějakého pojiva. A lehce osolíme. Tak, máte nějakou vařičku. Tak, a teď je zamíchám, jo. Vidím, že tady jsou ty suchý vločky, někde je mám vlhčí, já se to teda povedím. Důležitý je, že pokud teďka se ty, co jsou rozblemcaný víc, budou sušit o ty, co jsou nespařený. A pokud jich tam uvidíte ještě furt hodně, těch bílek, tak to musíte ale lehce předsmrdnout takhle tou vroucí vodou. Ale jinak by to mělo být tak, že ten knedlík bude, to těsto bude měkký. Ale zároveň nemá být blemcavý, to znamená, se vám lepit na prsty. Tohle je ideální těsto na ovesný knedlík. Může být malinko řidčí, ale opravdu jde malinko. Teďka už bych tam nepřilejval, je to zbytečný, z tohohle ten knedlík bude v pohodě. Jo, taky je to jakoby základ. Takže když vám se do něj bude chtít dát i nějaký koření, já nevím, třeba kopr nebo něco jiného, majoránku, něco. Nebo si do něj ještě můžete si do něj nastrovat, teďka ledasco, od uzenýho tofu udělat si ho jako chlupatý knedlíky. Přes, já nevím, tempeh, aby to bylo pikantnější, něco. Jde to, tak knedlík vám to udrží, je rychle udělaný, že se nestačí jakoby rozpadat a dobře drží pohromadě. Co se dá vařit, smažit, fritovat? No, neskoušel jsem to fritovat, doporučil bych to vařit. To mám vyzkoušet.
Ty tady nic nevidíš. A že mi taky fritu, ale No tak my taky fritujeme, budeme fritovat, nebojte. to tak ne. Bude každá otázka je Fritování je zdravá úprava. úprava. Tam není nic nezdravý. Při fritování se vám zatáhnou pory, nedostane se vám olej dovnitř, jenom to udělá se kůrka. Neplně si to upraví, vyndáte, necháte ukapat olej. Ty děláš pocičky, ne? Dám ledos, co? Takže budeme kontrolovat tady. Cibulku zkontrolujeme. Tak, ta už potřebuje podlej. Můžu to spálím trošku. Tak, máme tady na to připravený horký vývar a lehce ji podlejeme. Proč potřebuje podlej? Protože se připicovala. No, Jo. no, protože by se nám přechytila už. Tohle ta pánvička zase se nedá s tam těma srovnávat ještě, jo? Takže na tam té pánvi bychom třeba měli to až za chvíli, nebo by se to ani nestalo, ale i na takovýhle uděláte normálně. Takže podlili jsme, stáhli jsme a necháme to dál dusit. Jo, není to o tom, abyste to opravdu nějak utopili, zalili, ale vyloženě podlili tak, aby se na místa, kde se to chytá, dostala ten vývar, ne voda, ale vývar. A zabránilo to tomu následnému přichycování. Tohle už jsem vypnul, tohle nám stačí takhle rozlušený. Když byste ochutnali, samo o sobě je to dobrý. Tady nám dál dusíme, podíváme se na to. Tak, tahle zeleninka už je udělaná taky. Perfektní. Už ji nechám jenom dojít. Dodělal. Takže to máme vypnutí, že se nemusíme starat. Můžeme si už dodělat teda i tím pádem polívku. A tohle je teprve polívka, který já říkám polívka. Zeleninový vývar s mořskou řasou a tepelně upravenou zelení. Teďka vidíte, že se to obarví krásně do té zeleniny, dodáte tomu. Můžete se podívat, teď si to tam vidíte. Fakt je dobrá. Ještě že mám tady, ještě, že mám tady bez Odbornice, veď. My jsme vyzkoušeli, že to tam není cítit. No, my tam jsem vyzkoušela. No víš co, tohle jsem nedělala, já jsem vypovařila tam tu zelení, jsem to nedělala. No. To nebylo čírno. už je hotová, tam není, nemusíte dávat vůbec nic už teďka. Vy akorát ochutnám, jak je slaná. Ale zase, aby jsme si ty olivky obměňovali, aby byly po každý jiný, tak zase příště si tam můžete dát nějakou zavážku, můžete si z toho udělat krémovou poličku, takhle, když to máte. Můžete si, jo, my tam musíme dát dneska ještě luštění. A když si dávám do toho červenou čočku, tak to taky takhle dusím. No, jo, teď taky. dneska si dáme No. červenou čočku, protože máme sejtán, Jo. Takže já právě bych to udělala blbě, to je ta praxe, ne? Takže cibulka se nám Já udělá. třeba cibulku dělám, takže ji furt míchám. No, to já je taky, chyba. Vůbec nemá... Nebo takhle, není to chyba, ale pokud to děláte pomalu, jak je to blbost. no. Pokud se to dělá rychle, když chci restovat, tak to dělám taky. No, ale to je zase jiná úprava, chutná jinak, potřebuji z ní dostat něco jiného. Prostě dušená je takováhle. Tak, tady za chvilku se nám tohle připraví, takže teď si ukážem omáčku. To ještě vlíknu do zázemí. Tak. Na tu omáčku použiju teda tuhletu zeleninku. To je nádherný příklad, jak vám karamelizuje zelenina, když je i na vrstvy. Ta cibule třeba z petrželí se normálně hodně jakoby připaluje s celerem, ale krásně se to udělalo. Jo, a my nemůžeme chutnat. Můžete? My si nemám trošku Já vám tady rozdám už vaše opatření.
Budeme řekl, to dost zase Konvalinková, když máte, tak dělá takový ten ňám. Já jdu ochotná, já se přiznám. Oni tam vůbec nic nemají. My si přidáme. Jo, kopec. A ty polívku furt ještě vaří teda. Jo, tu provážíme tam Má tu trošičku jenom. čočku No červenou. a taky jsem to přisoloval. Čerstvý koper nakrájený. A jak dlouho děláme tu čečku? Tak chvilku, že jo. Do 10 ani- minut. no. Jo. A pak je to hotový. A to už přece to zeleně, byla takhle nastrojena, to je strašně měkká. Tahle. Tam taky Bude pomáč? Nebude, že úplně akorát. Co pak chce, aby mi v olivce křupala zelenina. To nesnáším přímo. Když mi to tam křupe, tak já jsem úplně... Já to mám taky ráda, když to To si teďka naučíte, jak to budete mít rádi, když to nekřupe. ale tak jako, ale pak když je tam nějaký druh křupe, tak jako proč ne? Tak sem dáš trochu písku, aby ti to křupalo mezi Ale ne, tak když tam pak máš, když tam máš potom něco takového jako... Aha, jako dobrý. To je práce pro lidi se zástěrou. Stáhneme. jako se nemusí vařit při čerstvý, to se rozseká, to je jedno. No, ten ani nechci moc vařit, aby nám zbytečně